nového videa a dneska tu máme video. Šel jsem trochu na objevování a jak vidíte, máme tady bambus. A našel jsem prales a tohle jsem chtěl celou dobu najít. Papoušek. Máme ho tady, máme ho tady. Já jsem jenom chtěla říct, abyste věděli, že si z toho negivujeme ty věci, že prostě přes nedr nebo takhle chodíme prostě a mega daleko. Já jsem třeba prostě držel šipku toho a úplně mega dlouho, takže tady si nafarmím všechny věci, co jsou dobrý. Tyjo. Tady jsem viděl ještě melouny někde, takže si určitě půjdeme pro papouška. Tady jsem našel ještě nějaký ty nedr portály, proto tady mám ty věci tady z toho. Našel jsem ještě ledový biom po cestě. A potřebuji něco vyhodit, zbavit se toho a jít si nakýžit semínečka. A ze semínek potom točit papouška. Mám semínko v hodě. Ok. Tady. Ok. Máme 3 semínka. Jde papoušek. O. Je docela hezký, že? Co myslíte, lidi? O, a je náš! Mám ho na ramenu, že? Já mám ho, dívejte! Já mám na ramenu! Oh yes! Oh yeah, min! Tyjo, dělají výzvuky. Ještě vám ukážu, co se všechno změnilo u nás, tyjo. Hrozně moc věcí. Jsem ráda, že zase točím po dlouhé době. Zrovna se mi nahrává další video, takže už zase bude nový video. Pojď potichu, papoušku. Já si myslím, že je super mi doma papouška. Ještě si vezmu tady ty kokoabíny. Aby jsem si mohl dát čokoládu. Cup, kokoabín, beru. Beru dom. Tak a tady jsem ještě někde, myslím, že jsem někde viděl ještě jedno papouška, ne? Tak jo, lidiček se dívejte se mnou a napište mi, kde byl. Jestli tady někde nevidíte nějaké papouška. Počkej, bambusy potřebujeme taky. Bambusy taky potřebujeme, nevím, co mám vyhodit. Stringy, čau. Ale hezky, pak na ramenu. Počkej, co ještě chceš udělat? Co mám dělat, aby si slezl? Asi nic. To může pak poletí za mnou, když sleze někde. Ještě se radši dojím, protože mám hlad. Šup, napapat. A tady... Půjdeš za mnou, nebo nepůjdeš? Jo, nechci, aby si sedal, to nechci. Kdyby si lítal za mnou. Vezmeme tady ty kokoabíny, doufám, že mi to dropne semínky, když to není uzrálý. Aha, tak ne. O, ocelot! Ocelot! Tak cute. Mám někde rybičky. Oh, já mám rybičky. Já mám rybičky. Ale kočku už máme doma. To vlastně ještě nevíte. Dívejte na toho ocelota, jsem mega dlouho nechytal ocelota, ty jo. Pojď, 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 pojď za mnou. Ne, to nechci. Tebe chci, pojď, pojď sem. Tam je další. Pojď, čičí. Pojď za mnou. Pojď. Pojď sem. Tak tebe, pojď. Jak jsou hrozný. Počkám, než za mnou dojde, protože jinak mi zase zdrhne. A to nechceme. Tak jo, už je tady, už je tady. Jaká jsem mu nakrmila, tak on není chočená. Divný. Jedno. Vezmu si nějaký melouny. Jsme si doma mohli zasadit. Ty je starší bambus. Ty chci. Ty si ji rozsadíme, budeme dát lešení velký stavby. Jsem tak rád, že mám bambus, protože ani ve svém světě to nemám.
Vyrazil jsem na bambus a na papoušky. Takže si tady budou ještě pandy, no tak to už bude úplně mega. To by to ještě druhý papouška, ale jako aby jsme je mohli spářit potom. A pak je dáme k juboxu, oni budou tancovat. Tak nějak opatrně slíz dolů. Nezabít se u toho. Jo, já jsem tak rád, že to máme už konečně. Jsem tady fakt dlouho chodil. Tak jak dlouho jsem asi chodil? Přes půl hodiny jsem chodil, jo. Mě to fakt nebavilo, ale řekl jsem si, že to prostě ta papoška musí mít. A navíc jako bambusy všeobecně potřebujeme, protože potřebujeme nalešení, můžeme si udělat obrovskou farmu, můžeme to pálit, bambusy. Můžeme udělat úplně automaticky vypalování, jo. Takže to je dobrý. Zkusíme ještě najít nějakého jednoho papouška. O, to jde. Papoušek, papoušek. To je náš papoušek, to je ten náš. Ty jsi náš papoušek, nejseš. No, myslíš, že dal semínka, ale nechci být můj. Tak to ne. To ne. Pojď. Buďme kamarádi. Nechce být kamarád, tak počkej. Musíme být kamarádi, já chci být kamarád, pojď. Tak yes! Máme dva papoušky. Nevím, kde ten druhej. Nevím, jestli je nějak zavolat. Já si myslím, že to nějak určitě jde. Nějak zapískat, ne? Ty letíš za mnou, že jo? Jo, máme dva, super. A dva stejný, ty jo. Jsem tak rád, že máme papoušky. Co tady? Oh, další papoušek modrej. Toho taky chci, toho taky musím mít prostě. Semínka. Nebude kámoš nějaká semínka. Tak, co lidi myslíte, líbí se vám tento papoušek modrej? Ten je podle mě hezký. Pojď, pojď, pojď. Ach jo, nechce být kámoš. Pojď, jak ti dám semínečka. Pojď, možná s tebe neudělám KFCčko, když půjdeš. Yes, to fungovalo. Máme další papouška. Další papouška. Co tady syčí? Co to je? To je creeper a pavouk. Tak kdyby podle mě byl spawner tady. Lidi, tady si to zkusit. Ok, tady se dokouknu, tady bude spawner někde. Tady musí být spawner, nebo co to je za zvuky? To je mega divný. Co to je? Už jsme blízko hodně. Když se to vzdalujeme. Co to se přeje? Lidi, to jsou fakt divné zvuky. Takový, jak kdyby creeper mi tam přijde. Teďka. A jako pavouk. Toto nedělají papoušci podle mě. Toto nejsou papoušci. Tady někdo musí být spawner. Dej. Až lidi, já se tam myslím, že tady někde spawner, protože to fakt není normální, ty zvuky. Už mě nebaví tady kopat. Myslím, že ty pavoušci oni lezou za mnou. Když tak si zapamatujeme, kde ty jsou hrobky a... Víc nejdu dolů. Kašlu na ně. To je možná ty pavoušci. Já nevím, ty jo.
Oh, tady noc. Tak, no, to snad vám nebude vadit, že si nastavím den, když je to tady jenom takový prozkoumávání. Tyjo, to jsou fakt divné zvuky. Jdem ven, jdem ven. Oh, oh, co to je? Tady jsou monstra, ne, v tom, nebo? To budou ty zvuky. Poslouchej ty zvuky toho pavouka, ten bude... Ten dělá takový sičení. Že by tady byly ty monstra v té vodě. To je divné. Další pavouk. Ha, mám ho. Tak jo. Tak to bude asi pro dnešek všechno, ne? Už bychom mohli skončit. Ještě, jaký to je bambus. Půjdu domů, vysadím bambusy. Usadím papoušky. Tak. Ty jo. Konečně jsem to našel. Tak nevíte, kde jsem šel. Taky pískají. No? Ne. Zvuky dělají volný. To teď to byl to, byl ten papoušek, ale já se toho bojím, co to je. Já jdu pryč. Kašlu na ně. Ještě melouny nějaký. Vždycky tady mám, to je jedno. Tak jo lidi, tohle to bude pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to líbilo. A... A toto video je spíš jenom takový prozkoumávání, není to prostě nic extra. No, jako... kde je další pavoušek? Kde je další papagáj? Nemám ho na ramenu, nemám. To je jedno. Tak jo, tady s třema papouškama... jeden seký už na mě. Tak s dvouma papouškama a s jedním na ramenu ukončuju tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Mějte se pěkně a ahoj. Ahoj, ahoj.